Ahoj, zdraví vás Patrik, dneska tady z Najady a otevřeme si takovou specialitku. Je to vlastně prilisky z nové sady Scarlet Violet Palda Evolve. Vevnitř se nachází předrekonstruovaný balíček a 4 boostery, s tím, že těch balíčků je různá verze a nikdy vlastně nevíš, co otevřeš, co můžeš hrát a je tam special promo, které se ti může hodit k postavení tomu deku. Tady jsou vlastně různé rady a celý setlist, kdyby chtěl někdo sbírat, aby věděl, co má schánět, neschánět, může si to zakřížkovávat. Začneme vlastně tímhle předrekonstruovaným balíčkem. Vidíme, že máme promo Mark Rowa, který se tváří relativně dobře i na standard. Bude to jeden z těch levnějších balíčků a vypadá to, že začínající hráči by si s ním mohli užít víc než dost radosti. Dává 20x za každého Pokémona, který má útok United Wings, což je Mark Rowe. Je tam Flamengo, jako vyplameňák, a ještě snad i třetí, ale toho si teď nevybavuju. Energie. Ultrabal, který se nám určitě hodí do toho, aby jsme mohli zahazovat ty Pokémony s tím útokem. Super Energy Retrieval, teďka vlastně karta, která je reprintnutá už kdysi z doby Blastoise, říká: zahoď 2 karty z ruky a vem si z diskardu 4 libovolné energie, basické. Nest Ball, teďka nejvíc hraná karta, 4x pomalu v každém deku. Youngster, protože lepší drotu prostě není. Great Ball na hledání. Research, diskardní luku, lízní 7. Clavel, najdi 3 basic Pokémony se 120 a méně životama. A ukaže a dej si je do ruky, což je vlastně super pro setup stage 2 deku. A tady Dendra, to si sám musím přečíst, co to je, protože je to vlastně úplně nová karta, takže jasně. Polož kartu z ruky na spod balíčku, jestliže to uděláš, dolízni, abys měl 5 karet v ruce. To nemusí být vůbec špatné, třeba i do těch candy decků, kde si vlastně schováš to candy na spod balíčku nebo něco, co budeš potřebovat v late gameu a dolízneš do 5. Tak, linky Pokémonu. Hele, 3x Mark Rowe, 4 Flamenga. To je vlastně to, co jsem říkal. Tady to kombo Mark Rowe Flamengo s tím, že vlastně ten Flamengo má ještě abilitu, že když ho pokládáš z ruky do hry, najdi si v balíčku až 3 Flamenga, což je strašně brutální, že to setupuje samo. Paldean Tauros, to tam jenom jako doplňkový atakér. Fribiga, Altibax a Baxcalibur. To je vlastně úplně nová linka Pokémonů se Scarlet a Violet. A je to stage 2, tváří se to, že to je jakoby docela pomalé, ale když máš ty 2 candy na Baxcalibra a ten říká, jako když si starý Raiden z Blastoise, že můžeš dát kolik chceš vodních energií z ruky na tvoje Pokémony in play, tak už to nevypadá tak špatně. Dáme si teďka boostříky doplňkové. Energii nahoru a jedeme. Basicka, Wooper, Noibat, Kombi, Glimet, Luxio. A Luminous energie, to je vlastně speciální energie teďka v tomhle setu, a která říká, že dělá rainbow energii, jakákoliv energie vlastně libovolného typu, ale nesmí být přirazena jiná speciální energie. To je třeba dobré do deku, kde chceš třeba hrát Charizarda, Radiant nebo Galarian Moltres, kde se hrajou vlastně ty techy, co útočí za různou energii. Bombardier, Mankey, Tandemouse a Garados. Kartička pěkná, ale herně bohužel. Jdeme na další. Tak. Zelená, Kapr, Slowpoke, Little Leo, Rokra, Faulkner. Lízní 2, jestliže máš stadion, ve hře lízní 2 navíc. No, to je taková karta prostě jakože z nouze, že aspoň něco dělá. Dudunsparce. Takhle karta se mi vlastně strašně líbí s tím, že je to v kombinaci s mojí oblíbenou Lugiou a hrajou se tam ti staří původní Dunsparci, kteří říkají, že bezbarví Pokémoni nemají weakness, což je vlastně super, protože jich tam hrají spoustu bezbarvých. A za 4 za 100 se zdá jako kravina, že je to moc. Ale vlastně díky nabíjení Archeopsu dáš za 4 za 100. Aktivní Pokémon soupeřův je Paralyzed, což je vlastně nejhorší kondice, co může dostat. A celý ten Dudunsparce se všema kartama se zamíchá zpátky do balíčku. Tím pádem jako nového aktiva si zvolíš něco, co soupeřovi vadí, jako třeba Miltank nebo Klefky. Passimian, Frigibax, Tinkatus, Abomasnow.
Holo pěkné, ale opět zase herně vlastně úplně na nic. Dáme si třetí. A už bychom tam mohli teda něco hitnout. Pak Thundermouth, Brigatito, Magnet. Ale Flamingo, to už by byl pátý, co bychom mohli hrát. O, a malý Frigibax. Galerian Gallery, nebo Illustrator Rare, nebo jakli chcete, prostě hezký obrázek. Pojď. Moc pěkný, no. Tak třeba v tom posledním něco hitnem teda. Takže vodní, pomy, larvitar, dino, písek, kurvinite, Sivajper, Tauros, Krougang. Tak galerka to nebude. A... no, pěkně jsme si to nastavili. Voči jen EX. Tak, karta vlastně dává 60 za každou prize, co si vzal soupeř. Nevypadá to tak dobře, ale vlastně ten první útok může i snipit na bench, což může být dost velká výhoda díky tomu, že vlastně pokud soupeř nehraje Manafiho, tak veme si 4 prize a prostě snipíš stabilně 240 na bench, což je jako dost super. Ale jsem docela smutný z toho, že jsme neotevřeli ani klasickou verzi vlastně nejchtěnější karty z tohohle setu, a to je Jono, která má kombinaci Marnie a Enka dohromady, což znamená, že si oba zamícháte ruku a dáte ji do spod deku a líznete tolik, kolik vám zbývá karet. Což v kombinaci prostě s Path to the Peak nebo jinýma lokovacíma kartama může být super. A tímhle asi pro dnešek končíme. Viděli jsme tady pěkný hit. Za mě teda rozhodně pěknější a určitě bude dražší i Frigibax, protože co jsme zjistili ze Scarlet a Violet, tak ty Galerian Gallery nebo Illustrator Rare, nebo jak už chcete, mají mnohem nižší pull rate a drží se mnohem víc než různé exa a hratelnější karty. Takže tímhle se s váma z Najady loučím a při dalším turnaji nebo čemkoliv jiném prilísu, klasickém turnaji nebo jenom lize, ahoj.